pokračujeme Platoř. Třetí etapa dláždění trasy. Do cementu, do živýho betonu, na cement. Žádný lepidla, žádný sračky. Do cementu. Z toho záda jako kanec teda. Hřbet mě bolí z toho, že nemůžu ani jet domů. Tady to štěká dočistíme. Tak to vypadá. Tam je ta dlažice vydaná schválně, to je na záběr.